Železářství patří k Moravskému kraji už od samého vzniku, protože se zde nachází všechny potřebné suroviny. To znamená železná ruda, žaruzdorné jíly a písky a bukové lesy, z kterých se pálí dřevěné uhlí. Zapalujeme kusovopec na železo, které se používaly v 9. až 11. století na našem území. V Moravském krasu železo zpracovávali už Keltové a Slovani. V tehdejší době železnou rudu sbírali na povrchu anebo těsně pod povrchem hrabali. Že? A tím vlastně, jak se zvedala poptávka po železe, tak se vlastně zvyšovala těžba, zvětšovaly se i pece, že? Aby dávali víc železa. Až to došlo teda tak daleko, že bylo potřeba jednak hodně surovin, ale taky energie. To znamená, že ty pece se z těch kopců z vrchu, kde se vlastně tavilo přímo tam, kde se těžilo, tak se stáhly k vodním tokům a byly poháněny vlastně vodní silou. Utěsňujeme vyčkopece. Utěsnění je důležité, aby nám neunikal z pece při dmýchání vzduch. V této peci se dosahuje teplota tak asi 1350 stupňů, což bohatě stačí na rozstavení železa. A nachystáme si měch na dmýchání vzduchu do trysky. Vlastně do pece se dmýchalo po celou dobu tavby. Znamená, u dmýchání se střídali třeba 2-3 lidi a jeden pořád vážil a sázel do pece. Tak vlastně nám se nezachovaly žádné zbytky těch pecí, těch dýmaček, protože na jejich místě byly vybudovány vysoké pece toho typu, co máme tady v Františčinu Rudi. Produktem tavby je železná houba, kterou si teď vytáhneme. Je to vlastně porézný kus železa. Kovář ho dal do výhně nahřát a koval ho. U tohoto typu pecí vlastně bylo to ručně zpracovávané to kování a u těch větších typů už potom vodními hamry. O rozvoj slevárenství a průmyslu na Blensku měli největší zásluhu Salmovci. Protože sám Starohrabě byl velice osvícený člověk, sám jezdil i studovat do Anglie, nechal se tam zaměstnat, dělal takzvanou takovou špionáž, by se dalo říct, že? A vlastně k nám do Rakousko-Uherska dotáhl nebo přenesl technologii tavení železa koksem. Takže díky výrobě železa a tavení koksem vlastně tady ty hutní provozy na Adamovsku zanikly a zůstaly akorát průmyslový. To znamená ještě potom nějaký mlýny na prach a takový nějaký hamry a podobně, huťařina nebo tavení už skončilo. Že, ale o to víc se potom rozvinulo v údolí Punkvy v Salmových železárnách a v budoucím čeká Leblansku. V roce 1748 dostal rod Salmů císařský dekret na výrobu litiny jako jediný na území Rakousko-Uherska. Ti Salmy tady postavili asi 5 hutí. Tato slevárna, říká se tomu nová, byla vybudována podle amerického projektu zhruba od roku 48 až 52. Výroba zde začala v tím 53. roce a byla postavena speciálně na výrobu velkých odlitků, protože Plzeň v té době byla zničena po válce. Já jsem tady z blízké obce Rudice, pěšky přes les, je to asi 2,5 km, možná 3 maximálně až sem. A celá ta obec vlastně vznikla tím, že se tam těžila ta železná ruda, tak od toho je ten název Rudice.
Já jsem měl dva starší bratry, jeden byl o 10, druhý o 13 roků. A jeden byl slevač, pracoval tady přímo v této slevárně, druhý byl modelář a otec byl taky modelář. No a oni se dost často bavili o práci a mě tak nějak vadilo to, že nevím pořádně, o čem se baví, a bylo nějakým mým snem tady taky tak pracovat. Učil jsem se v Brně, protože nás tady tehdy bylo málo, tak do školy jsme chodili do Brna, no a když přišel nějaký učitel na suplování a neznal nás, tak podíval se nějak do toho třídního výkazu a takový a viděl jedničky, dvojky, co tam dělám, jo? Jak to, že se učím slevačem. No tak jsem mu právě vysvětloval toto, že není slevačina jako slevačina, že má na to špatný názor, a tak jak třeba Gagarin byl slevač, můj brácha byl slevač, já nevím, tam sousedí a tak nějak pomalu z každého domu někdo tady pracoval, buď v modelárně nebo ve slevárně, tak já jsem to bral jako samozřejmost. Dříve tady bývalo na této lodi 4 velké party slevačů, 2 party jádražů a ještě 3členná parta až 4členná na pískometě. A když se odlil nějaký velký odlitek, tak někdy se stávalo, že jsme třeba skládali nebo tu formu dodělávali přes noc, no ale pak, když se odlílo třeba v 10 hodin, no tak pak jsme celá parta přestali dělat a šli jsme do Blanska, do hospody, a ten zbytek jakoby pracovní doby, už teda po pracovní době, že doma manželky nás uvítali normálně, nebo já tehdy jsem ještě byl svobodný, ale byl takový zvyk, že každý odlítek se musí zapít. Jeden syn je vyučený slevačem, dělá tady, a jeden je teda vyučen s maturitou, 4letý obor mechanik NC strojů, ale v dnešní době tady pracuje taky, je zaučený jako jádrař a dělá taky na tomto provoze tady v této slevárně. Takže ráno jezdí autem oba dva spolu, dělají tady oba dva. Říkám, já jsem nikdy nebral toto jako špatný řemeslo a celkem jsem rád, že tady mám ty pokračovatele. Našel jsem tady v tím povolání jistou zálibu, že vlastně asi 10 nebo 12 let už vyrábím takové originální plastiky. Dělám teda i obrázky, svícny vázy a takový, a je to vlastně úplně jiná technika, než se používala v dřívější době, kdy se to všechno dělalo vlastně na syrovo. Tady dneska už se používají jiné písky, které sami stvrdnou, a úplně vytavitelné modely. Takže zase je to něco jiného. Práci víceméně mě nechávají volný prostor, jo. Prostě už jsou zvyklí, berou to jako absolutně normální věc, že já něco tam zaformuju nebo něco odliju. Akorát vždycky to přijdu ohodnotit, jo, jo, něco takového ještě nedělal, nebo jo, to je dobrý, to je úplně něco jiného zase než to, co z něj minule, jo, no to bych chtěl, druhé zase řekne, ježišmarja, to je hrůza, jo, to je jakýsi strupatý, takže názory jsou různý v práci, no. Když mě bylo nějaké 7 roků, tak jsem měl starší kamarády a s těma jsem chodil vlastně za místní skládku a tam měli v písku udělanou pec, kde vlastně přetavovali staré baterie a to olovo z těch baterií potom lili do vody, do písku a dělali s tím takové srandičky. A to se mi strašně líbilo. Takže potom, když jsem byl o nějaký rok starší, tak jsem si s bráchem odlíval indiány do plastelíny, sádrový, všelijaký takový pokusy byly, a nakonec, když jsem byl v 6. nebo 7. třídě, tak byl nějaký kroužek v ČKD, dneska už je to DSB, tak tam jsem chodil a tam jsem si vlastně vyzkoušel modelařinu a slevačinu. No a tam jsem vlastně zjistil, že ta slevačina není o tom, že tam prostě lidi běhají vyslečení do půl těla, pijou pivo a je tam hrozný teplo, jo, že
co je to normální zaměstnání a dělalo se tam docela solidní věci. Já když vlastně vyřežu model, používám takový polystyrén slévárenské, ten vyhoří. Takže když se mi to nepovede, tak musím jít znova, všechno udělat znova, už tu samou věc nikdy neudělám. Nějakýma uměleckýma cílama se vůbec nezabývám, jo, protože říkám, život je o náhodě a jestli něco přijde, tak to přijde, ale nemůžu tomu nějak jít moc jako naproti. To bylo jako menší hospodářství. Tito lidi měli 3 děcka, oni byli 2, bylo jich 5. Žili jako v té kochyni a tady to seknico měli. Jako, no, tak na těch vesnicách lidi měli někteří velkou bídu. A tito lidi si živili ti chodobní s těma knoflíkama. Protože jinou práci tady chudáci neměli, buď knoflíky, nebo chodit do lesa. A tak se tak tito lidi tady živili. Byla bída veliká, to vám musím říct. Tady to perleť jako zařídil Alfons Tománek z Vídně, pocházel odsud a jel do té Vídně a tam to práco tento chodobným lidům doveze sem. Te škeble, te byly jako z moře a te si tady dovážely v bednách jako vlakem a potom na nádraží do Brna proto jezdili ještě koňama nebo jak to tady dováželi, nevím. Můj strec to dělal. To jsem si dívala, jestli jsi byla u nich jako na besedě, jak to teda dělal. Vy dneska říkáte na návštěvě, my jsme říkali na besedě. Tam byly té staré babičky, tak nám zase vykládali ty jejich zážitky, jak to všechno bylo, jak chodili na dračky a na to, a tak to nám zase vykládali, tak jsme zase poslouchali, no, jako děvčiska, no. No a to tady měl takovou dům jako Miloš Novák, a měl tam 2 dílny a tam se to jako u něho jako dělalo, dodělávalo. Tito lidi této ponky měli po domácho doma, doma to vevrtávali, museli mít škeble namočené ve vodě, protože škeble byly tvrdé a moc se z toho prášilo. Tak toto je ten ponk, co si na tom dělali ty perleťové knoflíky. Oni měli škeble danou, tady měli danou škeblo, tento pomalinké vrtál, kolečko po kolečko, tady mu musela kapat voda, až to škeblo teda celo vykolečkovalo, no, tak si vzal druhou a zas pomalinké dělal. No a pak to večerama teda jako na špalíčku rozsekával na menší díly, jako třeba měl z toho špalíčka 3 knoflíky nebo 4 knoflíky, záleží jak ta škebla byla silná. To nosili v pytlíčko přes rameno, protože to bylo z ostrova, si ho pamatuju. Každý pondělí vždycky jsem ho viděla, jak šel tady k tomu Novákovi a nesl to přes rameno v ten pytlíčko. Perleť byla těžká. Tady si jenom dělali, co teda si pamatuju, jako nakošili a že potom dělali nějaký vzory, jiný to já už nevím. Nakošili, to si pamatuju, to si potom našívalo na takové karty. Jako to bylo tocet, si říkalo, veletocet, no a to se potom někde prodávalo, to já nevím, kam oni to prodávali. Ještě do obchodu, no perleť byla drahá. Když byl můj syn malý, byli mu tehdy asi 4 roky, tak si strašně přál pod stromeček betlém. No a protože jsme vlastně stavěli a tam byli jsme nějak zvlášť zámožní, tak jsem přemýšlela, jak to ošidit a protože pocházím z Valašska, tak jsem si vzpomněla tady na tenhle materiál a říkala jsem si, že to vyzkouším, no, tak jsem to začala zkoušet a zkoušela jsem to ještě dalších 30 let.
V roce 1997 jsem těch betlémů udělala 270. Já, když jsem začala to vizovické pečivo objevovat, tak jsem se rozjela do Vizovic. Myslela jsem si, že tam oficiálně někde se bude dělat vizovické pečivo, ale nedělalo se, tak jsem náhodného chodce na ulici oslovila a ptala jsem se, jestli neví, kde tady někdo se zabývá výrobou vizovického pečiva. A on mě tam ukázal na nějaký dům a říkal, zkuste tam zazvonit, třeba vám něco řeknou. Tak jsem zazvonila, otevřela mě taková paní, která byla o trošičku málo mladší, než jsem teď já. Dala mě spoustu dobrých rad a dokonce pro štěstí takovou panenku, kterou mám teda schovanou dodnes. Ta paní se jmenovala Svatava Halová Kučerová a dělala figurky pro paní Herminu Týrlovou do jejich animovaných filmů. Nejdříve se udělá tělíčko, na tělíčku naznačíme obličejík, dáme vlásky. Každý díl, který je hotový, musí být opravdu hotový, protože těsto zasychá a když s ním potom pohneme, tak ta figurka v tom místě praskne a už se to vlastně nedá opravit. Postupně jsem začala panenky oblíkat do těch našich národních krojů, takže se mně podařilo udělat 32 národních krojů českých a moravských. A stejný počet je 32 krojů slovenských. Já jsem spávala tak 3 až 4 hodiny denně a vlastně v tom zbytku jsem zvládala tedy 2 děti, domácnost a to vizovické. Takže vlastně celý ten den byl takový propletenec, kdy jsem buď to dělala vizovický, nebo jsem je měla někde, že třeba bylo namíchané a muselo se odležet, tak mezi tím jsem uvařila a podobně. No. Zvířátka z vizovického těsta se používala na ozdobení slavnostního stolu, nejčastěji o Vánocích nebo o Velikonocích. A k tomu vánočnímu zvyku patřilo dávat na stůl třeba tetřeva, aby zajistil hojnost v domě, nebo ještěrku, která měla zajistit bohatství, nebo ježka, který měl vypíchat nemoci z domu, veverku, aby hospodyňka byla po celý rok čiperná, liška se tam dávala, aby hospodář dobře rozhodoval, žába, aby ohlídala čistou vodu ve studni. A k takovým těm zvykům, které se netýkají Vánoc, tak například rak se nosil šestinedělce do kouta, aby ohlídal její zdraví. V dnešní době, když jedeme na jarmarky podívat se, co ještě je vidět, tak není to často, že by tam vůbec člověk viděl to vizovické pečivo a je to poskrovnu a určitě nikdo nerozvíjí, jakože by se snažil dělat nějaký nový věci. Ještě se udržují těch 32 základních figur, které byly z Vizovic, to se udržuje, ale ta kvalita bych řekla, že jde hodně dolů. Byli mi asi tak 4-5 roku a maminka mě chytla, protože dělávala jako barety a potom klobouky a tak jako říkala, děvčisko, pojď se naučit, ja? Tak já už jsem co, tak mě to ukázala a šlo mě to, no tak jsem s ní dělávala. Doma ženský, co dělali, tak si pletli punčochy, ponožky a nátepničky, teďka to začínají do módy zas, že chodívali hodně do lesa a aby jim nenachládly ruce, tak se dělali tady, jako že babička vždycky říkávala, když ti nachládnou ruce v zápěstí, tak budeš invalida, mě říkávala. Já myslím, že bych si mohla otevřít krám a že bych mohla prodávat jak dlouho. Protože
Když jsem chodila do školy, tak tatínek mě říkával, musíš si vydělat, váž si peněz, a chtěla jsem jít do Měšťanky, tak říkal, tak na to si musíš, děvče, vydělat. No tak jsem dělala rukavice. Dělávalo se to hlavně v zimě, protože na polích nebylo co dělat. No a když se necovalo, no tak někdy se zpívalo, někdy se nadávalo, že je málo od toho placený, kolik u toho jako musí sedět. My děcka, když jsme jako byli, to už jsme chodili do školy, tak taky jsme museli hodně jako dělat, a aby se nám nechtělo v zimě spát, tak vždycky jsme říkali na devítku. Tak jsme vzali sáňky a šli jsme se svést, aby ten spánek se zahnal, a dělalo se tak třeba do těch 10, do 10:30. A potom se to rozešlo a šlo se spát. No, rukavičky vlastně skončily před válkou a za války, protože tady tyto obce musely být jako vystěhovaný, a hlavně ten dodavatel nejznámější byl z Brna, Minich, a byl údajně Žid, a on odjel pryč, ten prý se snad jako zachránil. On měl jako krám, prodával i jako mouku, cukr a takový i látky, a vždycky za tu práci, co odvedli, tak polovičku dal v penězích a polovičku si musela ta ženská vzít v naturáliích, jako cukr nebo cigorka, tehdy se dávala hodně, nebo žito na kafe, ječmeň, kus látky nebo někdy zástěru. Po válce, kdo se vrátil, tak začali se dělat napřed záclony a ty síťovky. To se dělali buď to z režního materiálu, anebo z barevného. A dělali se taky, začali se dělat, že už se jako blížila válka, nebo vlastně ne, to bylo až po válce. Maskovací sítě pro naše vojsko. Dodnes je vidět v těch starších filmech ty rukavice, opravdu, jako že mají na sobě. To byla taková, bych řekla, Nobel společnost, a i se dělali rukavice jako krátká manžeta, delší manžeta, nebo až po loket, a nebo až po rameno. A to byly jako večerní rukavice, a ty se dělávaly většinou, ty delší manžety, většinou černý. Železářstvím a v pozdější době slevárenstvím se zde zabývalo hodně lidí, hodně občanů. Řemeslo se dědilo z otce na syna a podobně. Třeba i můj otec byl slevač a moji dva bratři. A v současné době se vlastně tímto železářstvím zabývám jako koníčkem. Já jsem dělala v 55. jsem nastoupila tady do chemoplastu a dělala jsem už s tou galalitou. No a ještě jsem kapla na to, že jsem dostala práci na vrtání těch perliťových knoflíků. To bylo strašně tvrdý na vrtání. Já jsem tady byl 47 roků. No a celkem se mě tady líbilo, nikdy jsem toho nelitoval. No a on mě zatím taky nenadává. V podstatě jsem mu to nabídl a je tady, zatím nenadával, no. Já mám obavu, že když se něco nedělá jako práce, která nás živí, tak si to člověk zjednodušuje, odsouvá to a postupně to řemeslo začne asi umírat. Dnešní doba je taková, že prostě toho řemesla si nikdo neváží a že peníze jsou vlastně všude jinde, jenom ne v těch řemeslech. Třeba za těch 15 let se to změní, ale byly to fajn časy. Dnešní děcka jako
nemají o tom ani zdání. Já kolikrát, když to vykládám našim dětskám, tak říkali, babi, to není pravda, ty si to vymýšlíš. No ale skutečně to tak bylo na té dědině.